Fany Anny, vítej u dnešního videa a dnešní video bude tutoriál, jak si udělat vlastní halloweenskou dýni. To úplně jednoduchý návody, protože sama to jdu dneska dělat poprvé a chci, aby to mohl fakt zvládnout každej, aby to měl prostě doma hezky, vyzdobený, halloweensky a nebylo to nic složitýho, co by nikdo nezvládl. Proč bych něco takového dělala? Já tady mám tyhle ty tři dýně. Tyhle jsou prostě moje vysněný, já jsem strašně chtěla sehnat bílý dýně. Bylo to teda docela porod, trošku jsou odlučený z druhé strany, samozřejmě jsem to k vám natočila tou hezčí stranou, abyste to neviděli. A nevím, proč jsem po nich tak toužila, když je stejně budu barvit na bílo. Logika, nevím, kam ušla. Takže budeme dneska dělat dvě takový jako hezký stylový dýně, který se mi hodí do bytu. A pak budeme dělat klasiku, vyřezávaná dýně se svíčkou uvnitř. Jdeme na to, co na to budete potřebovat. Určitě budete potřebovat misku, protože když budete vydlabávat, tak ať máte kam dát ten vnitřek. Potom budeme potřebovat nože na vyřezávání, já mám tady dva určitě, asi spíš budu vyřezávat tím menším, ale kdyby náhodou. Žíci, kterou si to ještě pomůžeme vydlabat, ten vnitřek. Pak tady mám ještě rydlo, myslím, že se tomu říká. Jak se s tím dělají linority, je to takový vlastně půlkruh a je to ostrý. Takovou tušku nebo fixku na předkreslení toho vzoru na tu dýně, aby jsme věděli, kde budeme řezat. Nějakou svíčku, kterou dáme dovnitř, aby to hezky svítilo. To je na tu klasickou vyřezávanou dýni všechno. A na tyhle ty dvě, takový ty stylový dýně, mám tady dvě barvy, které jsem koupila v Nanu Nana. Jedna stojí 80 korun, sežené tam fakt, je tam mají furt prostě kdykoliv. Akrylové barvy jsou tam v tom uměleckém oddělení. A já mám tady zlatou a bílou. A tyhle ty třpitky, které prostě se nedají absolutně zpracovat, protože je jich tuna. Jsou taky z Nanu Nana, mám je asi prostě, jo, je tady i cena. Stály 60 korun. Ale mám je už asi dva roky, protože to se prostě nedá zpracovat, takže použiju je, abych se jich pomalu částečně i zbavila a bude to vypadat hezky dohromady. No a aby jsme měli jak natřít ty barvy, tak tady mám štětce, tenhle ten je snad ještě z mojí základky, takže se divím, že ještě drží pohromadě. A pak tady mám tyhle ty dva menší, jsou vlastně skoro stejný, ale uvidíme, jaký bude lepší na takový nápis, který budu dělat na tu dýni. Nějaký obyčejný papíry, který budete moct dát na stůl, protože když pomalujeme tu dýni, tak abyste neušpinili stůl, to by asi nebylo úplně ideální. Budeme potřebovat talíř, na který nasypeme ty třpitky, aby jsme v tom mohli tu dýni jakoby obalit. Tak jdeme na to. Tuhle tu dýni potřebujeme celou nabarvit na bílo, takže štětec, barva a dobarvit. Mi to kydlo. Tak dýni mám skoro celou nabarvenou. Bylo to fakt za 3 minuty jako maximálně. Přijde mi, že to je strašně rychlý. A teďkon vlastně jenom dobarvu ten spodek okolo, aby se mi to jako nepřilepilo. Tam, kde to sedí tady mě, tak to není ještě pořádně obarvený, protože teď ji nechám schnout a potom znovu vezmu tu barvu a ještě ji přetřu a budu ji namáčet do těch třpitek. Takže tuhle teď necháme pěkně uschnout a teď vezmu tu malou, pojď ty prcku, a tuhle malou taky natřu celou na bílo. Ten spodek ji úplně celý nenatírám, aby se mi nepřilepila k těm papírům. Nechám schnout. Tak to bychom měli. Teď vezmu talíř, na něj si nasypu třpitky. Dám jich tam poměrně hodně, protože já v tom potřebuju tu dýni trošku vykoupat. Tak ať jich je tam dostatek. Teď dýni vezmu a otočím ji teďko na chvíli na tu šťopku a vlastně tu její prdelku teďko takhle do čtvrtky pořádně nabarvím ještě jednou tou bílou barvou, aby byla ale ještě čerstvá a nestihla nám uschnout a mohli jsme to namočit do těch třpitek.
budu dělat trošku svěžnější, aby nestihla ta barva zaschnout, protože oni schnou, ona schne poměrně rychle. Teď dýni rychle vezmu za tu šťopku, ona je poměrně těžká a teď ji tam pořádně namočím a trošku s tím otáčím, aby se mi tam mohla namočit. Tak, dýni oklepeme a dáme ji vedle. Tak, teď vezmu malou dýni a dobarvím ji ještě i ze spoda, aby uschla pořádně. Tak a teď zatímco schne tahle ta malinká dýně, tak jdu teď na tu velkou dýně a jdu na ní napsat zlatou barvou Hello Fall, aby to bylo takový tematický, takže... Vítej podzime, vítáme tě. Tak, abych to písmo úplně nezvorala, tak si vezmu propisku a jenom si to načrtnu. Takže to písmo jsem si načrtla a teď si jdu vzít barvu a štětec a jdu to jenom obtáhnout. Myslím si, že máme hotový nápis Hello Fall. Tuhle tu velkou dýni někam na stranu, kde mi bude schnout, protože já jdu teď udělat i zlatou šťopku, aby to bylo komplet. No, já už to vidím. Rychle. Dobrý. Teď nechám tyhle dvě dýně v klidu schnout. Ať schnou. Zatímco schnou tyhle dvě dýně, tak si jdu načrtnout, kde budu řezat v téhle dýně. Jako první potřebuji kolečko, kde vlastně vyndám poklop a pak to vydlapu. Tak nějak zhruba takhle. No, na to kolečko úplně není, ale to je jedno. Já jsem se rozhodla udělat obličej dýni z filmu Tima Burtona The Nightmare Before Christmas Jackem, takže tohle to bude jeho takový jako obličej, taková napodobenina, jestli se mi to povede. Obličej mám načrtnutý a jdu řezat. Jdu vyřezávat. Pokud jste mladší 15 let, zakazuju vám to vyřezávat jedině s dohledem rodičů. Sama jsem si málem uřízla šlachu, takže opatrně, fakt opatrně. Teď vyndávám vršek. Tadá. Položím vedle. Vyhrnu rukávy a jdu na to. Tak jdeme začít vyřezávat obličej. Sama teda nevím, jak mi to půjde, držte mi palce. Takže jsem na to přišla, nejdřív se to musí prostě hrubě normálně ořezat a až potom se dělají takový ty hezký detailíčky, že se to jako dovytvaruje, to už je potom ta třešnička jakoby. Použiju to rydlo na ten linorid, protože to bych prostě s normálním nožem neudělala. Je to takový půlkruh, takže se to s tím dobře udělá, si myslím.
obličej máme hotový a teďkon půjdu vyhodit tyhle ty rozřezaný, uřezaný zbytky. Tak vyřezávanou dýni máme hotovou, to dám teďkon na stranu, do té pak dáme jenom svíčku a zapálíme ji. Tak tuhle malou dýni udělám proužkovanou a já se nechám víc s těma jejíma drážkama, takže já udělám z těch dvou drážek jeden pruh. Zlatej. Jak jinak. Máme hotový, já si myslím, že to bylo fakt jednoduchý, já fakt sama jsem zvládla udělat tři, takže když si vyberete jeden typ, budete to mít fakt rychle, si myslím. A teď už zbývá vlastně jenom zapálit svíčku a dát ji do našeho vyřezaného Jacka. Yeah. Jack nám už svítí. On nám svítí. Nebojte se, běžte do toho, ať máte krásně vyzdobený pokojíček. Takže jestli se ti video líbilo, tak nezapomeň dát like a hlavně odebírej, protože budou další videa. Jack nám už svítí. Pokud mě ještě nesleduješ na Instagramu a na Snapchatu, tak jsem tam jako nocoufanány, všechno malý a dohromady. Tak měj krásný den nebo večer a těším se na tebe u dalšího videa. Určitě mě sleduj. Pokud chceš vědět všechno nový, odebírej, pro Jacka odebírej. No nic, to je fakt už všechno, já tady klábosím furt sama se sebou. Tak se na tebe těším u dalšího videa, ahoj! Do tý. Ono těch věcí je docela hodně. Tak ještě jednou. Černý tečky. Jo, úplně jiná, dobře?